jdeme. Klid. Why was this woman attacking us? Well, because we discovered that she was a scam artist and we filmed her on camera. What she was doing is she was pretending to be deaf and mute, and she was collecting money to raise for handicapped people, which was a complete lie. She's a scam artist and she does this all around Prague. So watch how we filmed her. Perfect. But you don't want to go to that creative, you want to go to the first floor to the coffee place. Jasně. Dobrý den. Tahle paní se vydává za Národní sdružení pro neslyšící a tělesně... Ne. Teď jste mi to dala. V pořádku. Tahle paní se vydává za hluchoněmou. Ale najednou mluvíte. Aha. Takže a tady sbírá podpisy od lidí, kteří následně píšou částky. No počkejte, tak vy jste nejdřív za náma přišla a teď se s náma nechcete bavit. Ne, slečno, vy před náma nemusíte utíkat. To vím. Vy nám před náma nemusíte utíkat. To tak, to vím. Ne, ale protože vy se vydáváte, jako tohle nemůžete dělat. To vím. To já nevím, co to znamená. To já nesetme. Vím tu. A vy mi rozumíte? Tu te drákuli. Já vím. Nerozumím. Tu rozumím. Co to znamená, že já jsem vím? Tu vím. Vím. Vím, vím. Jako čo? Yes. Jako tohle? Yes. To jsem já? Aha. Fakt? Kamera. Ne, nešajte na tu kameru, jo? Pohodě. Ale proč tím podvádíte lidi? Tu, vion. A nechcete jít sama na policii a vysvětlit jim to? Tu, vion. Stop, kamera, stop. Ne, kamera stopne. Kamera stopne. Stop, kamera, nebudete, můžete na mě šát, ale na kameru ne. Lesmo tranquilo. Nekřičte na mě. Bacha, kolo, jo? Hele. Klid. Too money for me, for sex. You come. No. Si. Takže vy teď chcete to uhrát na to, že jsme vám, že jsme po vás chtěli sex za peníze? Působím na vás jako někdo, kdo chtěl sex za peníze s váma? To vyznělo zle, tak jsem to nemyslel, jako, ale na Václaváku přece musí být policajt, tyve. Není to jenom pražská věc, jako tohle to se děje i v jiných městech, já sám osobně jsem to viděl v Jihlavě. A důvod, proč jsme teď s paní prošli půlku Prahy, byl ten, že jsme doufali, že někde narazíme na strážníka, aby aspoň jako dal blokovou pokutu za to, že vlastně chce podvádět, a nejen turisty, ale hlavně důvěřivý Čechy, což třeba mě osobně je fakt líto. Tak tamhle běží. Národní sdružení pro neslyšící a tělesné, postižené lidi a chudé děti. Chceme otevřít mezinárodní centrum, děkujeme. Toto je samozřejmě podvod, nic takového neexistuje. Slečna, kterou jste právě teď viděli, se vydávala za neslyšící, nakonec se rozmluvila. Tady vidíte, si slečna vyplňuje různé částky, které se vás pak snaží přesvědčit, abyste jí taky dali 200-400 korun. Tak se určitě nenechte nachytat. If you're more interested about scams in Prague in Czech Republic, watch our other videos. We try to uncover them for you so you don't fall into the traps. Otherwise, do not worry. Prague is a beautiful, beautiful city that will welcome you with open hands, and you can watch The Honest Guy show so you don't get lost. So thanks for watching. Hit the subscribe button if you want to see more epic stuff from Prague. And I'm going to Czech National Gallery now. If you want to know more about that, we actually covered that in a video. See ya.